naším dalším hostem je Kateřina Tučková. Kateřina Tučková, velmi talentovaná, nadaná spisovatelka, taky už oceněná řadou cen, Magnézy literu, cenu Františka. Ne, cenu Josefa Škvoreckého. My jsme tady teď mluvili o knihách. Já jsem vás neslyšela. Ne, to buďte ráda, on mlha přede mnou, mlha za mnou, já jsem byla v zákulisí. Vy jste byla v zákulisí, co to nesete? Audio knihu. Jo, vy jste sama načetla? Ne, Tereza Bebarová a Miroslav Táborský. Začíná asistentky říkali, vaše asistentky, že se sem nesmí přijít prázdnou. Ano, oni teda strašně většinou si to nechávají, ale audioknihy je nezajímají. Ale já hrozně nerada vnucuju ty věci, které jsem udělala. Tak bych vám hrušky, to, tak mě to nerada vnucovala. Tak, ne, to budete moc laskavá, protože já si to rád pustím, zejména v autě. V autě, to je strašně dobrý do auta. A já jsem několikrát v autě hodin už dokonce zažil, že se 12 hodin. Musíte cestovat daleko. Tak to si dokonce na to budu muset vymyslet cestu, ale několikrát jsem měl tak zajímavý poslouchání, že jsem dojel a tam jsem seděl a poslouchal, abych si to doposlech. No nicméně, vám teď vyšla právě tahle knížka, je poslední, že jo? Žítkovské bohyně, což je zajímavý, protože to je o těch paních, co jako, když to řeknu velmi zlidověle, čarovali. Trochu čarovali, ale oni byli docela vychytralí, oni nejen čarovali. A to bohování byla vlastně jakási pomoc tedy těm lidem, kteří... To znamená nemoci, vztahy. Ano, prostě alternativní medicína, tak bychom to nazvali dneska. Takže ženy, bohyně, pomáhaly klientům na základě znalosti bylin, na lidského chování, těla, psychiky. A také uměli cosi, co se dá říct, jako třeba milostná magie, by se to dalo dát. Milostná magie, milostnou magii provozovali. To byla velká škála dívek, které z celé Moravy běhaly za bohyněmi, aby jim právě přičarovali toho nějakého jejich vyvoleného. No ale taky dělali... A přičarovali? No? Přičarovali. Jo. Paní pamětnice, se kterou jsem mluvila, tak jako ukazovala za sebe, jo, do obyváčku, tom pán s tím pivkem přičarovala. Takovýho pána jí tam přičarovali. Přičarovala. No se to asi nedalo reklamovat, když byl přikouzlený. Že? Ona tak byla spokojená, paní pamětnice byla spokojená. Ne, to je zajímavý, no ale zrovna tak je zajímavý, že oni vlastně tak dlouho sahá ta historie, ale vlastně ten minulý režim komunistický nebo socialistický, ten je zlikvidoval, že? No, říká se, že jednu z nich právě poslali dokonce do psychiatrické léčebny, aby se zbavili tady jedné z těch významnějších. A prosím vás, když píšete takovouhle knížku, tak já jsem koukal, že tu minulou knížku, když jste popisovala vlastně osud jedné Němky, která žila v Brně, že jo, po válce, tak jsem koukal, že byste si absolvovala ten její pochod nebo jejich pochod těch odsunutých Němců. Takže to by věnujete takovou péči přípravě té knížky? Právě třeba osud té Němky jsem našla v domě, do kterého jsem se přistěhovala v ulici. Aha. A ve čtvrti, která dnes vypadá strašně, říká se jí brněnský Bronx a nikdo tam prostě nechce bydlet a je to takové místo, kterým slušný Brňan vyhne. A já jsem vlastně zjišťovala, proč. Nejdřív mě jako zajímalo, proč to tak je. A zjistila jsem právě, že to jsou takové brněnské Sudety, že právě z těchto míst byly vyhnaní původní majitelé, mimo jiné třeba v době roku 45, ta 20-letá Němka, která v našem domě žila a měla půlroční dítě a musela absolvovat tedy ten pochod z Brna na Pohořelic a dál k rakouské hranici, kde zemřela spousta lidí a já jsem si právě tak jako řešila. Vy teda i mluvíte jako kniha. Mluvím jako kniha, a to je teda výjimka. Nemluvím ale, jako kniha. Ne, ale vy když jste napsala teďko třetí knížku, no tak dneska je to ale tak, že se tím nelze uživit úplně, že jo? Není to žádná sranda, no. Není to žádná sranda. A vy teda pracujete ještě jako kurátorka. Jako kurátorka. Ano, organizuji výstavy výtvarníkům, tak. Výstavy tak, že byste vším, čím jste v umění, takže to je někdy docela bitva, jak si právě s těma penězma, ne? Je to bitva s penězma, teď se to řeší, že jo? Teď máme zrovna absolvované stávky u Ministerstva kultury, kdy jsme jogurty házeli. A jo. No. A je to bitva, je to bitva o peníze, ale tak kdo, co se dá dělat? Kdo platil ty jogurty? To se může říkat? Ne. Vy to vypípnete, když tak. Ale ne, tak aby jsme mu neničili, jak si pověst. Ale
tak ono je to těžké, ale to ke kultuře patří na jednu stranu a zase asi ne tak, jak se u nás někdy stává, že není ani koruna. Vy jste dokonce založila nějaký spolek výtvarný a pak jste to doplácela ze svýho, nebo co? To bylo děsný, teda. To bylo děsný. Protože ono se to taky o to žádá vždycky o granty na podzim a dozvíte se to v dubnu a to je opravdu dlouhé období mezi tím. A už se musí začít organizovat, když je to takováhle každoroční záležitost. Takže když jsem se v dubnu dozvěděla, že nebude ani kačka, tak už jsem měla jako rozjeto spoustu věcí a katalog a výstavní síň, no a všechno. Co říkáte na to? Tady je ohromná masa primitivů, který vždycky říká, že kultura si na sebe musí vydělat. No. Co si o to myslíte? Mám jen maličkou prosbu. Můžeš jít? Mohla byste hovořit trošku směrem takhle mě, jak jsem už třikrát řekl dneska 650 a odchází mi sluch. Mm-hmm. A když to říkáte... A, že ti a tady to bude stačit. No ne, mě blbý sedět takhle. Jo. A je to zajímavý a ty byste mohla takhle to... Nemusíte mluvit tam, já mu to pak řeknu. Ale on už to slyšel. Můžem. No tak co si o tom myslíte? To je oblíbená teze vždycky, že to ať si na sebe kultura vydělá trh a tak. No jo, no ta kultura, to není jenom zábava, že jo, to jsou i věci, no které nevědí, zrají ale dlouho. Oni si to pletou, že to je jako zábava a řeknou tak, ať si na sebe vydělá tady sochař nebo malíř nebo symfonický orchestr. Hmm. Já znám tyhle argumenty, ale tak nemůžu úplně jako se k ním tak stavět, jako ano, ať si na sebe vydělá, to nejde. No. Tak v určitých případech zkrátka jsou to věci, které zrají dlouhou dobu a musí se nějakým způsobem podpořit. Což se mě úplně blbé a taky mě bylo po těch 7 letech blbé znova žádat jako a chtít peníze, když mi řekli, tak váš projekt prostě po 7 letech se musí uživit. No tak já nevím, no tak když se podporují studenti, tak to a každý rok jsou to studenti, ničím tam neargumentujeme pro ty firmy, které by měly, na co by měly slyšet na studenty, neslyší na ně, no tak. Prosím vás, vy jste nedlouho vdaná, že jo? Dobrý. Jo, když to není dlouho, tak je to dobré. Jak to víte? A jak to můžete vědět? Kamarádky říkali. A oni byli jak dlouho jako? I dlouho byli vdané. Jo. A už některé nejsou. Tak právě říkali. To sesta, já znám taky jednu. Byla už není vdaná. No. A jinak dobrý, zatím pan manžel má pochopení pro to vaše tvůrčí úsilí, ne. Nemá. Ne. To jako je někdy pro muže těžké. Je to. Jo, když mu řeknete, budu psát teď knížku, takže nebudu 3/4 roku doma. No to je poté, co dopíšu knížku, to on má radši to stádium, kdy píšu knížku, protože to jsem doma. Sice ze mě úplně nemá radost, protože vždycky tak jako přijde domů a já tam s tím kartáčkem za uchem, lžičkou v drdolu a v županu ještě u toho počítače a neotvírám dveře, protože zase zamykám zásadně, aby mě někdo nevykrl, když zamykám, on zvoní a já tam tady v tom stavu, jo, tak, ale i tak tohle má radši, než to, když právě knížka je a já si s ní teda jako jezdím. No ne, tak vy pak jezdíte, že jezdíte na ty čtení a tak dále, že? No ale když třeba děláte to studium, že si zjišťujete ty věci, tak to taky moc doma nejste, ne? No, to taky jezdím, ale to se dá ještě docela zvládat, to jedu. A on pak si to čte třeba a říká vám k tomu nějaký hodnocení? No, ale až úplně jako poslední si to čte. Jako když už je vyprodaná, už to nikdo nekupuje, ne. Tak mi řeknete, a teď ty. Ne. Nebo jako až, já. Až je to vytištěné. Jo, když je to vytištěný, tak už to dostane. Jako to. Až už mi nemůže zkazit tu náladu z toho, že jako mám radost, že se mi to povedlo, to povedlo. Už je to hotovo. A zkoušíte ho z toho, jestli nepřeskakuje, nebo tak? Ne, vůbec ne, on mi nesmí nic říkat potom. Jo, vy nechcete, aby něco. On si to přečte a mlčky zmizne. A vy kolem něj chodíte a děláte, že oba víte, co že se stalo. Nic, jako. Přečet si tu knihu mojí a jako, mlčíme. Že nic. No. No a pak časem k tomu něco řekne, ne? Já to nechci slyšet, tak já mu protože... zavolám, ne. Mě to řekne. Ne. On je strašně kritický a to já nebudu poslouchat. To já jako bych ráda slyším od své redaktorky. Tam ale to je váš manžel, on to s váma myslí dobře. Ne, to je manžel. No. Ten to se mnou nemusí vůbec myslet dobře. Dobře se to se mnou myslí moje redaktorka, moji nakladatele. Ale vy to máte nějaký zvrácený, že nebydlíte s redaktorkou teda? Tak mají hezký domeček na druhou stranu. Máte děti s redaktorkou? Ne. No, tak manžela musíte ctít přece. No to on říká taky, no. Ale ten důvod nevidím úplně. Ježišmarja, tak vy tady píšete takovýhle knížky plný moudrosti a přitom máte takovýhle kiksy. Jako manželství, zatím je to dobrý. No ne.
Mám já se teď něco, nebudu moc vrátit domů, ježišmarja. Já na nádraží, můžete přespat. Na nádraží. On, i když vás vůbec neslyšel, tak jenom jak vás vidí, vám to... Takhle on je zvyklý a teď čeká snad, že s ním pojedete na nádraží. Ne, ta nabídka platí samozřejmě pro všechny. Jasně, jasně. Ty blbě vidíš, ne? No a prosím vás, co bude další knížka? No, o tom se nesmí mluvit. No a nechtěla byste napsat třeba nějaký milostný příběh o tom partnerovi? Ne. Ne. Proč ne? Já, na tom by nebylo nic zajímavého. Kateřina Tučková.